Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u další hlouvínské recenze. No a dnes se podíváme na druhý z tanků, které, uh, druhý ze tří tanků, které můžete získat v novém eventu týkající se Mad Games. Recenzi na Scavengera již jste viděli, recenzi na Tankensteina uvidíte, stream na uh, tento herní mod Mad Games uh, budu pouštět dneska, 17.10. v 19 hodin, takže určitě pokud nechcete tento stream zmeškat, rozhodně přijďte, budu moc rád, budu vám otevřen otázkám ohledně tohoto eventu, takže určitě se můžete přijít na cokoliv zeptat a podívat se, jak vlastně tento herní mod převážně na 10. týru funguje. Každopádně, teď se podíváme na, nechci říct prémiový, na sběratelský, to poznáme podle této modré ikonky, podle této modré ikonky a podle tohoto modrého zbarvení na sběratelský tank Scavenger, což je pětkový metko hybridního národa, který se dá získat úplně nejjednodušeji a to 50 výhrami v tomto módu Mad Games. Jelikož bitvy v tomto herním módu trvají opravdu jenom chvilku, tak jde tento stroj vyjezdit během jednoho až dvou dnů, takže tento stroj byste, nebo máte šanci získat úplně všichni, kteří se o to aspoň trošku pokusíte. No a v tomto videu se podíváme, jaký ten stroj je, protože má na výběr dvě děla, tak jaké dělo je to lepší. No a zahráme si pár bitev v tom medgames Games modu. Běžnou bitvu si s tím dostarem nezahráme, zkoušel jsem to, mečlo mě to pouze do jedné bitvy, ve dalších dvou pokusech jsem čekal přes dvě minuty na bitvu, což by tuto recenzi časově velmi postihlo, takže budeme hrát pouze v medgames modu. Řekneme si něco o percích, který tento stroj může používat e, speciálně speciálně na, speciálně na e, Mad Games mod. A e, užijeme, si tu, užijeme si nějakou tu srandu. Takže, e, co o tomto stroji? Tak je to tam Metko. E, začneme teda těma dělama. Má teda jedno dílo, který se jmenuje Scorch, což je, když se ho naklikneme, tak je to 76 mm. Pak je tady druhá vari varianta, která se jmenuje Shell Thrower, což je 90 mm varianta. Za mě je toto větší dílo lepší, hned vám řeknu proč. Báně rozebereme si statistiky těch děl jednotlivě. To dílo Scorch 8,5 rány za minutu, to znamená nějakých 7 sekund reload, 7,5 sekundy nebo něco takového, může asi být teoreticky možná, asi i míní S průměrnou penetrací 110 na, na AP, 130 na APCR, 38 na H, s průměrnou dmg. 160 na AP, 135 na štípavým a 190 na H. Přesnost tohoto dělá 0,369 m na 100 m a čas zaměření 28. Chování tohoto děla je velmi slušný, toto dělo se hodí, pokud chcete tento stroj hrát třeba spíše na dálku nebo hrajete tak, že chcete trefat weak spoty nebo celkově uh, hrajete spíše s díly, které rychle nabíjí a mají menší alfu. Za mě ovšem preferuji toto dělo, uh, to větší dělo, ten Shell Thrower, tu 90mm uh, má sice mnohem menší uh, rychlost střelby, menší penetraci, horší gun handling, ale ten damage, těch 250, vám v těch pětkových bitvách zaručí v podstatě jakoukoliv pětku sundat na tři rány, což je myslím docela fajn. 90 mm penetrace na AP, prémiová munice je hitová, 105 mm H, což je paradoxně slabší než to menší dělo. Má pouze 25 mm průbojnosti. Alfa 250 na AP, 190 na hitu, 330 na H. 0,435 přesnost metru na 100 metrů, uh, opravdu je to spíše taková houfnička není to rozhodně nic na ostřelování, ale já s tím starém hraju poměrně blízko a kde ta, uh, kde ta přesnost není zase až tak potřeba, čas zaměření 3,6 sekundy. Takže uh, taky to docela dlouho zaměřuje. Uh, stroj má v základu 700 životů, maximální rychlost 50, 430 dva výkon motoru při hmotnosti 24 tun, když se, když se, zaměříme na poměr koní na tunu, tak máme zde hodnotu nějakých 17 koní na tunu, což rozhodně není úplně špatný, nicméně stroj má veliký odpor terénu, to znamená, že z pocitově ten stroj je mnohem pomalejší. Má slušný hodnoty otáčení 42 stupňů za sekundu otáčení korby, skoro 46 stupňů otáčení věže takže na nějaký otačení kávéček to je úplně ideální mašinka. Zdroj má, ačkoliv je to metko, tak se to nezdá, ale má docela slušný pancíř, má tam docela slušnou věž, vidíte, že to je designovaný trošku jako ruský metka, to znamená takovýto polovajíčko, kde ta věž jde, docela špatně probít, ten přední plát je takový hodně nauhlovaný, má docela slušný boky, co se týče pancíře, na korbě zepředu 75, na boku 45, vzadu 35. Hlavně, když se s tím ostrem uhlujete, když stojíte třeba nějak takhle, tak tento plád dokáže opravdu docela spolehlivě ocinkat A ty boky dokážou osajt skrejpit čtyřky a pětky jako nic. Co se týče věže, tam máme potom 75 mm zepředu a ze zadu, 45 mm na boku. Tady je miniaturní velitelská kopulka, která takřka nejde trefit, takže pokud máte nějakou pětku, která má prostě nad 75 mm, tak tři, co nejblíže sem dělá, kde je, malý, kde je malý nauhlování, malý sklopení toho pancíře a je teda docela velká pravděpodobnost ten stroj penetrovat. To samý, střídíte střílíte do té vany, střílejte co možná do té nejrovnější plošky, to znamená někam sem do těchto míst, ten vrchní plát vidíte, že je pod docela slušným úhlem a bude mít tendence bouncovat. V tomto stroji vidíte, že má vlastně přední pojezdový kolečka hodně vepředu, to znamená, že u tohoto stroje nefunguje, že byste dali damage přes přední track. To nefunguje a můžete těma pásama krásně bejtit rány, to znamená, že budete výjíždět spoza třeba domů, nepřítel tady uvidí krytí pásu, takže sem vystřelí, nicméně nedá damage, protože za těma pásama není žádnej, není tu prostě tank, takže ten jako jakoby proletí přes ty pásy a nedá damage, že to se dá docela příjemně využít. Tak, koukneme na vybavení. Mám tady nabiják, abych trošku rychleji nabíjel, protože přece ten toho tohoto dělá je docela dlouhý. Pak to mám vylepšený moduly, to opět jako to Great protože se v tom Mad modu docela hodně ramuje, tak aby mě to tolik nebolelo. Mám tady optiku, protože stroj má pouho pouhý 240 základní dohled, tak ať to aspoň, má jenom 230 dohled, když na to koukám. Ten stroj má fakt jenom 230 základní dohled. Tady to není rozhodně nějaký spotter, tak ať to aspoň trošku zlepším. Pak tady mám samozřejmě obě vylepší na chování děla, protože ta houfnička je docela náladová. Posílený pancíř, to proto, že ten stroj fakt proti pětkám jako vocínka, tak proč si ho ještě trošku nezlepšit, že ano. Akcelerátor motoru, ať jsem obratnější. Nástroj, ať rychleji opravuju. Tady věčná otázka. Eee je trošku jiný úhel pohledu, jestli se díváme na tento stroj jako na stroj na hraní na publiku, anebo na stroj na hraní na Mad Games. Musíme takřka ignorovat, jak nám vlastně tyto dvě kolonky zlepší, nebo jak budou afektovat vlastně spotřební doplňky celkově, ale musíme se hlavně zaměřit, protože tyto speciální modifikace, ty perky, tak jsou jako taky spotřební doplněk. Takže se musíme zaměřit, jak nám to postihne hlavně tyto perky. Například e, schopnost sabotér tak trvá jednu sekundu. Proto je úplně a e, pardon teda, ten akcelerátor trvá jednu sekundu a ten sabotér je aktivní celou bitvu. Proto pro tento stroj nemá absolutně žádný smysl tady mít ty privotření doplňky, který o třetinku prodlouží trvání e, trvání vlastně těchto perků, když stejně to e, tento perk trvá pouze sekundu a ten sabotér je zaplý po celou bitvu. Takže pro scavengera rozhodně je systém e, doručení doplňků. E, spotřebáky mám tady oboje opravy, mám tady adrenalin, zásoby, jelikož to je pětka, tak tam jdou namontovat pouze malý varianty zásob a pouze dvě, tady tady mám malý palivo a malý žrádlo. A co se týče munice, tady jsem vovozil a Setup 5, 5 heček, a AP a H po 15. Je to podle mě úplně ideální. nebudeme to nějak zdržovat, ať ta recenze zase nemá úplně, není nějak extrémně dlouhá. Budu mít zabít teda všechny boostry. Pustíme se hnedka do bitvy v Mad Games modu. Jak jsem mi říkal, nebudu, nebudu, zkoušet standardní mod. Dám si dvě bitvy v Mad Games modu s tímhletím dělem a dvě bitvy v madgames modu s tím druhým dělem s tím menším s tím co rychleji střílí a má menší alfu no a uvidíme uvidíme uh, jak to jak to půjde já jenom ještě rychle zkouknu jestli mám za, jestli mám uh, jo mám stejný režim ovládání takže proti telefonním hráčům bych se měl mačnout tak doufám že když je v q 104 čtyřek takže teda sto, bylo tam 104 pětek, teď je 84 pětek, že nás to mačne nějak rozumně rychle. Tento stroj fakt není těžký na získání 50 bitev v tomto herním modu Mad Games, není opravdu nic extra, dostanete zajímavý pětkový. Mám furt ten si říkat prémia, dostanete zajímavý pětkový zběratelský byli kolektor tank. Kolektor tanky mají takový rozdíl oproti premiákům, že jsou v podstatě obohacený, takže mají menší výdělky než normální premiák, ale zase větší výdělky než standardní tank. A protože Wargaming si nemůžeme moc dovolit nerfovat prémiový stroje, tak tyto sběratelské tanky můžou být kdykoliv v budoucnu nerfnutý, takže tím si vlastně Wargaming tak nějak trošku pojistil stížnosti oproti nerfování prémiových tanků. Očekáme minutu, v Mad Games je 91 tanků pětkových Q, takže uvidíme, jak to půjde. Snad nás to mačne. Jestli nás to nemačne, tak upřímně nevím, co budu dělat a budu dost smutnej. Každopádně, pokud by nás to nechtělo mačnout, tak v 19 hodin, v 7 hodin večer, dne 17.10. Zde bude možnost mě o tento stroj požádat na streamu, takže když tak můžete tam, jestli se nám tady nepodaří hodit do bitvy. Jestli se nám nepodaří hodit do bitvy, tak zkusíme public, uh, anebo se s tím strojem projedeme jenom ve výcvikovce. Uvidíme, uvidíme, jak to půjde. Ale zatím čekáme skoro dvě minuty, On nás to nehodilo do, do bitvy, což je opravdu dosti nemilé. Takže počkáme ještě malou chvilku. Snad nás to, co nevidět, mačne. Opět, 83 tanků na pětkách a matchmaking stále bez reakce. Takže už, už by to mohlo začít konečně trošku, trošku nějak fungovat. O, počkáme do půl, pak zkusíme standardní bitu na publiku. Je to škoda, protože jestli nás to nemačne v Mad Games modu, tak vám neukážu ty speciální perky. Ale co se dá dělat? Bohužel, nejsme, nejsme vyvolení, takže zkusím normální publik. Tady by nás to mohlo mačnout, protože na normální publiku máte na svůj týr v matchmakingu i čtyřky. Takže tady možná malinko větší šance, že nás to mačne. Uvidíme. Je to docela za, zajímavý, jestli nejsou nějaký problémy s matchmakingem, nebo něco takového. Protože takhle dlouho čekat na bitvu fakt není úplně vončo. Mačlo nás to aspoň na standardní bitvu, takže... Mám ten stroj ukážu normálně na publiku. Uh, dám teda jednu bitvu s tímhle dělem, potom rovnou přepnu na uh, menší dělo, případně budou jenom dvě bitvy. Uh, ale zas, uh, protože recenze na Grave byla docela dlouhá, tak aspoň ať recenze na ten stroj není nějak... Ne, extrémně, extrémně zdlouhavá. Tak, rovnou vám tady ukáže i pohyblivost, ten tank, přijde mi, že zrychluje dost pomalu, ale docela svěžně se otáčí. Je to takový plečko metko, vidíte, že ten stroj je extrémně nízký, takže jeho kamo bonus by mohl být hodně, hodně dobrý. A s tím menším dělem, s lepší přesností, by se tento stroj dal hrát teoreticky i místo optiky s maskovačkou. Prostě byste s ním mohli kempit. Já se sem najdu do křoví a vidíte, že díky tomu mizernímu dohledu něco si outspotlo. Což rozhodně není to, co by jsem chtěl. Tamhle ta T69 asi. Vždyť jsem byl moc, na, moc ale vidíte, že ta 250 alfa, když se ještě highrollnete, tak toho nepříde fakt zabolí. M3 mě tady probil. M3 mám jako přesně s průměrnýma rolama na dvě rány. Bohužel jsem dal hned první round 500 a já jsem se ne nekoukl na minimapu a jsem tu bohužel úplně sám. Takže ovšem z této svízelné pozice nebo situace se si asi nedostanu. Už jsem ne ani to Elsko tím hečkem. Bohužel tato bitva byla teda dost tragická. U mě asi ne necinkne, bohužel. No, tak tohle byla teda hodně špatná bitva. Nedá se co dělat. Já jsem se totiž nepodíval na minimapu, byl jsem moc zakecaný do tématu voledně tohoto stroje a úplně jsem se zapomněl podívat, kam můj tým vlastně jede, abych se podle toho zařídil. Takže to byla rozhodně velká chyba z mojí strany. No. zkusíme dokoukat tuhletu bitvu a zkusíme dát, zkusíme dát ještě jednu. Tak tadyhle náš tým bojuje do, poslední, do, posledního tanku. Náš Leopard jde mezi všechny nepřátelské tanky. Panzer 4 má samozřejmě houfnici. No, a tady hloupý Xero, který si nekoukl na minimapu. Tak, jo, mrtvola tady smutně, smutně rezne. No, jsem trošku nečekal, že se tato bitva vyvine takhle. Nevím moc o čem mluvit, protože jsem o většině, co zíče, aspoň tohoto tanku už řekl. A to kávečko má to Anko i to Elsko na dvě rány, takže teda jakoby oba na ránu, takže by toto kávečko teoreticky mohlo vyhrát. Bo, mohlo aspoň. Ovšem ne za těchto okolností, že bude cinkat Anko na vrchní plát. Tak. To 34 a Luch tady bojují do poslední vteřiny. A, a. bude zmasakrován, enemáckou tež 67, což je OP stroj jako blázen. Bohužel, no, tak to, bohužel, tak v této recenze na tento stroj vám bohužel asi moc gameplay neukážu. Výhodou je, že tento stroj bude mít opravdu většina z vás, takže a zdarma. To, to, znamená, že gameplay si když tak uh, najdete sami z vlastní zkušenosti. Každopádně jsem druhý na damage i za to málo, co jsem udělal. Díky té vysoké alfě se s tímto strojem fakt dají a docela pěkný čísla. Já si tam ještě hodím rychle to menší dělo a zkusím opět standardní bitvu. Tady si tam taky pět heček. Uh, menší dělo má možnosti 90 kousků nábojů, takže si tam dám 60, 25, 5. A pustíme se do bitvy. To mám, že nás to mačne nějak rozumně rychle, a stihneme dát aspoň ještě jednu bitvu. Jestli nás to mačne rychle, tak zkusím dát ještě potom jednu, opět s tím větším dělem, který si myslím, že je podle mě lepší. Je to větší stranda a celkově asi ten tank má s tím velkým dělem větší potenciál. Takže matchmaking, máme tam i čtyřky dokonce, jednu fail platunu, trojek, což je super. E, vidíte, že to dělo je jiný, je delší, nemá tam ústěvou brzdu, je uší, takže aspoň jiný, jiný model toho děla. Jinak textura toho děla, což je fajn. Pojedu asi klasicky na metka, to znamená tamhle do, doleva. Tak, Uvidíme, jak to tam dopadne. Tam jsou některé haldom pozice, dá se tam pěkně sidescrapit. Ten tank vypadá fakt zajímavě. E, spolu s tím Gravediggerem jsou ty tanky hrozně široký, mají pásy hrozně daleko od sebe. Ovšem, toto je na rozdíl od toho Gravediggera opravdu nízký stroj. Ten Gravedigger je neskutečně vysoký. Je to nejširší tank ze hry a jeden z nejvyšších. Je to podobně vysoký jako Maus. Je to je docela zajímavý. Tak, e, najedeme se sem někam do pozice, Bo já bohužel nemám ten dohled, takže já pojedu dál. Najdu tady kávečko. Bohužel přesnost to dělá úplně tomu nepomohla. Tak tamhle Amix 40, kterou cinkám, což je hodně nepříjemný. Tak. Mu dávám jenom pásy za nula, což tak je taky hodně nepříjemný. Tak teďka tady na mě jede opravdu hodně tanků. F7, pomoc. Na by mě nemusel probít, což se taky stalo, hned mě neprobě. E, já nabídím nějakých 6,5 sekund s tím dělám, to znamená, že teďka si tady budu moc hrát, jenom se s těma přátelema točit kolem tady do toho kamene, musím se všem kontrolovat, kdo je za mnou, ať neostanou zbytečně rány. E, teďka budu třídat to pancera, bohužel jsem mu dal death track. a pokusím se ujet, pokusím se ujet. Bohužel ten, ta, ten pancer 4 mě asi teďka doklepne což je fakt špatný. Ty jo, zatím vám s tímhle tím opravdu neukazuju nějaký, nějaký úžasný gameplay a taky si úplně nepotvrdil, že ten stroj cinká proti pětkám, ale to bylo špatným využíváním tohoto pancíře. Pancíře tohoto stroje. Takže za to se malinko, malinko stydím. A já jakož se má 20 minut, tak bohužel asi nezbyde časový prostor na to vám ukázat další bitvu. Takže tuto recenzi berte spíše jako informační ohledně charakteristik toho stroje, protože co, co se týče gameplaye, tak jsem vám nepřevedl vůbec nic. A musím uznat, že ten tým teda tak jako hraje, hraje, hraje výstavně, hezky pasivně, defenzivně. No a nic, lívnem to, asi nemá cenu tady čekat. Omlouvám se za to, že jsem s tím strojem nepřevedl žádný plný kouzla, nedá se nic dělat, moje chyba. Každopádně ještě jednou bych vás chtěl pozvat od 19 hodin dneska 17.10 na stream u mě tady na YouTube kanále, kde budeme hrát Mad Games herní mod, to je právě toto, převážně na 10. týru a pokud zbyde čas dneska po streamu, tak ještě dneska večer v pozdních hodinách vám vydám ještě recenzi na Tankensteina. Což je taky jeden z tanků, který se spolu s Grave můžete vyjet. Tak jo, takže já vám moc děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video, alespoň ta informační část líbila, můžete zanechat like, můžete odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa a streamy z mé tvorby. Taky klikněte na tlačítko odebírat, aby vám přišlo upozornění, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream, jako právě třeba dneska v 19 hodin. Já jsem Ksero, muskrávám, vám děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.